Dobrý den, dámy a pánové. Eh, Můžete mi dát vědět, jestli jsme přítomní. Budu rád, když si co nejvíce z vás zapne kameru, to byste měli mít možnost si zapnout kameru. A máme 16:29. Já si ještě na poslední chviličku skočím pro kafičku, aby jsem tady s váma neusnul, a potom už se budeme věnovat LEGO Education Science. Doufám, že možná se ještě někdo další přihlásí. Tak, dámy a pánové, dobrý den. Někdo nám tady hlásí, že má nefunkční kameru. Já poprosím možná Lenko, jestli můžeš zkusit napsat dotyčným, kdyby někdo měl nějaké technické problémy. A tak já se vrátím zpátky do našeho hovoru. Dobrý den, děkuji paní Jirkovská, že jste si zapla kameru. Když si ještě někdo další zapne, já budu moc rád. Mám rád přece jenom, když ty webináře jsou interaktivní. Ahoj Moniko! No, ty se poznáš, ty máš to IT pozadí. Já tady nikoho z vás neslyším, takže když byste něco chtěli, já myslím, že máte natvrdo vypnuté mikrofony, protože jinak by nám to tady dělalo možná trošku nepořádek. Takže když někdo něco budete chtít, tak nám napište do chatu a my se budeme pokoušet na to odpovídat. Pokud někdo má nefunkční, já to samozřejmě zvládnu. Pojďme se již nyní věnovat LEGO Education Science, což je asi důvod, proč jste se přihlásili na tento webinář. Začínáme tedy 16:30, měli bychom končit plus minus za hodinu. Samozřejmě, kdybyste měli nějaké další dotazy, tak se můžeme ještě chviličku zdržet až do míry, kdy to bude únosné pro moji manželku. Já jsem tedy, já jsem tedy Jakub Janeček a teď mi rovnou zvedněte ruku, protože úplně nahoře v Teamsech, určitě jste zvyklí používat Teamsy aspoň občas, tak máte pacičku, kde se můžete přihlásit, tak mi sválně zvedněte ruku. Kdo už jste se s LEGO Education Science někde setkali? Na roadshow, nebo jestli Monika nemusí? Máme tady, aha, máme tady dokonce 6 paciček. Kolikrát zmáčknete, tak tolikrát se nám tam objeví pacička. Nikoho dalšího tady nevidím, takže aha, jo, ano. No, takže někteří z vás se s tím setkali a někteří z vás se s tím ještě nesetkali. Ještě dáme teda ruce dolů, teďko nevím, jestli můžu já, zkuste vy sami. A zkuste mi ještě jednou zvednout ruku, kdo jste konkrétně nás viděli třeba na roučou pro školy. Teďko je za náma podzimní roučou. Nic nevidím, případně můžete napsat do chatu, že ano třeba. Hlavně jde o to, co vám tady budu ukazovat, tak jestli to pro vás bude spíše novinka, jak rychle mám jet a tak dále, a tak dále. Takže zatím vidím, že většina z vás to asi ještě neviděla. Takže pojďme asi rovnou na to. LEGO Education Science vám nazdílím, zkusíme si tady zahrnout zvuk a dáme si sdílet úplně celou obrazovku. Já doufám, že nám to bude fungovat. Jenom, jo, když tak mi zamávejte, vy, co máte kameru, jestli teda vidíte sdílenou obrazovku. Teď bychom tam měli vidět nějaké lekce. A pojďme si chviličku povídat ještě o těch stavebnicích jako takových. Teď byste měli vidět i prezentaci. A pardon, já si tady musím něco přehodit.
Tak asi, tak to jsou takové ty porodní bolesti, já se omlouvám. Takže já vám to udělám takto. Teoreticky by jsem mohl možná sdílet jenom prezentaci, ale na to tady nemám připravené. Takže teďko to vidíme, je to tak, sdílím celou obrazovku. Takže vidíte celou prezentaci. LEGO Education Science je tedy první LEGO, které není určené primárně do hodin informatiky. Je to LEGO, které je určené na přírodní vědy, to znamená, využijete ho napříč různými předměty na základní škole a dá se říct už od mateřské školy, protože je ve 3 různých věkových kategoriích. První věková kategorie, kterou tady vidíte, je tedy 5+, další věková kategorie je 8+, a další věková kategorie je 11+. To je mimochodem stavebnice, kterou tady pro vás dneska mám připravenou a budu vám na ní ukazovat nějaké modely. A to je i stavebnice, kde je nejvíce dílků. Ty stavebnice se v podstatě liší tím, jaké množství mají dílků a jaké množství mají elektrických součástek, které jsou součástí té sady. Co je důležité a co je největší přidaná hodnota LEGO Education Science, jak já to vnímám, tak pro tyto 3 věkové kategorie máte vytvořených celkem 120 lekcí. Já se těm lekcím potom budu věnovat, ty lekce zatím máme v angličtině, aktuálně se pracuje na překladu do českého jazyka, já vám to samozřejmě můžu ukázat i teď, akorát si to přeložíme v prohlížeči. Tak, ty lekce jsou prezentované pomocí online prezentací pro pedagogy. To znamená, bavíme se tady o portálu, do kterého vy se zaregistrujete, přihlásíte a nehledě na to, že třeba LEGO Education ještě ve škole ani nemáte, tak se rovnou můžete zaregistrovat a podívat se na ty lekce a vlastně si zhodnotit, jestli to pro vás je zajímavé. Já věřím, že jo. Prakticky si tady ukážeme potom, co s tím můžete dělat. A samozřejmě máme i praktické zkušenosti, protože jezdíme z LEGO Education Science například na projektové dny. Tak, další velká přidaná hodnota LEGO Education Science oproti například Spikeům. Sválně zkuste mi zvednout patičku teďko, kdo máte ve škole LEGO Education Spike, kdo to používáte v informatice. Moniko, já jsem rád, že se vždycky přihlásíš. Máme tady nějaké patičky, ano, někdo nám to tady zvednul dokonce 10krát. Tak pokud tedy používáte spajky, tak víte, že ty spajky jsou primárně určený do práce ve dvojicích. Jo? Celé ty přípravy jsou na to koncipované. Kdežto LEGO Education Science je určené pro práci ve 4členných týmech. Já vám tady potom konkrétně ukážu, jakým způsobem ty přípravy jsou vymyšlený, tak aby se tým těch 4 dětí nenudil. A pro vás samozřejmě to automaticky z toho leze velká přidaná hodnota s tím, že vy třeba oproti spajkům potřebujete polovinu sad, abyste zaměstnali úplně celou třídu. Jo? Jinými slovy, vezmete si počet dětí ve třídě, vydělíte 4 a tolik stavebnic potřebujete, abyste všechny zaměstnali. Tak a samozřejmě využití napříč předměty už jsem tady zmiňoval. Tak já jsem to pustil se zvukem, takže to otestujeme, jestli nám to bude fungovat. A já vám zkusím pustit video. Jo? Když tak mi napište do chatu, kdyby to video pro vás nefungovalo úplně správně. Mimochodem je to náš první tradiční webinář na téma LEGO Education Science, takže jste vlastně součástí toho, že my tady vychytáváme ještě nějaké mouchy. Tak doufám, že nám to bude fungovat. Já vám to zkusím pustit. LEGO Education se svojí stavebnicí Science směřuje poprvé jinam než do hodin informatiky. Pojďme se společně podívat na prostředí, ve kterém budete se žáky pracovat. Jedná se pouze o beta verzi, na finálním překladu do češtiny se stále pracuje. Prostředí je navržené tak, aby se v něm vyznal každý. Jednoduše si vyfiltrujete požadované lekce a můžete se pustit do práce. Ve vybraném cvičení máte všechny potřebné materiály pro pedagogy, jako technické, vědecké pohledy k danému tématu, předem připravenou rubriku hodnocení nebo souvislost s dovednostmi 21. století. Práce v hodině se s LEGO Science vždy opírá o 5 základních pilířů. Prvním pilířem je zapojení, kdy každá lekce začíná otázkou podněcující k zamyšlení a připravuje žáky na zkoumání ústředního vědeckého konceptu dané lekce. Například dokážu vysvětlit, jak může testování formou pokus-omyl vést k optimálnímu návrhu? Dalším pilířem je výzkum, kde v malých skupinách žáci spolupracují na stavbě a každý má přidělenou specifickou roli. Jak vidíte dle návodu, žáci sestavují model samostatně a následně se sladí při spojení částí. Mimochodem, toto je první LEGO, které aktivně zapojuje k jedné stavebnici 4 žáky najednou. Pro udržení časových mantinelů přidal ke každé sekci výrobce nastavitelný časovač.
Spárování elektrických částí je vyřešeno jednoduše díky přiloženým kartám. Navíc součástí každé strany je návod, který usnadňuje práci učitele. Třetím pilířem je vysvětlení, kde žáci diskutují o svém pozorování se spolužáky a učitelem. Například, jaká barva pomohla vstřelit nejvíce gólů? Čtvrtým pilířem je zpracování, kde žáci rozšiřují své pozorování úpravou modelu, zapojují kreativitu, dělají chyby a učí se z nich. Ze zkušeností je toto nejzábavnější část celé výukové lekce. A posledním, pátým pilířem je vyhodnocení, kde prostřednictvím reflexe svých modelů žáci rozvíjejí své kognitivní dovednosti a sebehodnocení. Co se mi povedlo? Jak jsem toho dosáhl? A dokážu vše srozumitelně odprezentovat? A abychom neskončili u hry, každá lekce propojuje daný jev a činnosti s reálným světem a učitelům tím otvírá možnost například k obsahu učiva kinetické energie. Tak, dámy a pánové, teď mi s vámi řekněte, jestli pro vás bylo všechno srozumitelné, jestli jste viděli video správně. Ano, kýváte, no tak to jsem rád. To je takový kritický test našeho připojení tady v kanceláři. Vždycky ta videa jsou náročnější. A pojďme se podívat už teďko prakticky na to, jak vypadají ty lekce. Já si můžu dovolit vlastně, což si nemůžu dovolit například, když se vidíme naživo, ale když se vidíme takto, tak já vám do chatu můžu poslat odkaz. A vy, kdybyste chtěli, tak se můžete společně se mnou proklikat těmi jednotlivými lekcemi. Vás to pustí, i když nejste přihlášeni, tak vás to pustí do těch lekcí, do, řekněme, základního náhledu, ale nepustí vás to třeba do těch učitelských prezentací, tak abyste si to mohli proklikat. Ale kdybyste se tam chtěli registrovat, tak vlastně vám stačí třeba Microsoftí účet nebo Google účet a můžete se přihlásit zcela zdarma do LEGO Education a podívat se na všechny ty lekce. Tak, já to mám tady před sebou otevřené a všimli jste si asi, že je to zatím v angličtině, takže aby jsme s tím mohli pracovat trošku příjemněji, tak já to tady přepnu do češtiny jenom v prohlížeči. Důsledkem budou některé hodně vtipné překlady, takže si jim potom společně můžeme zasmát. A pojďme si to proklikat. Jinak, nevím, jestli Moniko jsem to řekl, ale na překladu se pracuje a měl by být hotový na přelomu kalendářního roku. Jo, do češtiny. Pokud je tady někdo ze Slovenska, my jsme se včera večer vrátil domů vlastně ze Slovenské roučou pro školy. Jeli jsme, že pondělí, úterý, středa, Košice, Žilina, Bratislava a na všech těch přednáškách, kde teda vám, pokud je tady někdo ze Slovenska, tak vám děkujeme za ohromnou účast. Tam opravdu bylo tolik lidí. V Čechách vám můžeme závidět. Tak na všech těch přednáškách jsem řekl, že pokud si toho koupíte dostatečné množství, tak vám slibujeme, že to přeložíme i do slovenštiny. Tak, pojďme dál. Ty lekce jako takové se samozřejmě dají filtrovat. Máme tady ročníky od prvního ročníku, případně jako předškolní věk, až do 6. až 8. ročníku. Já tady mám pro vás připravené nějaké modely a ty modely jsou pro ty starší ročníky, aby to pro vás bylo malinko zajímavější. A když se na to podíváme, já s vámi to nechám tady úplně všechno otevřené, tak to takhle můžeme projet. Máte tady přírodovědu, jo, Den lesních her nebo Doba krmení. Jo, to je od těch jako nejmenších dětí, druhý ročník, když dám zobrazit více, tak je tady toho opravdu velké množství. Já si kliknu třeba tady červy k večeři, jo, na cokoliv. Když na to kliknete, tak tady vidíte stránku té dané přípravy k té stavebnici, kde máte zase přehled lekce, to je základní odstavec, potom tady máte určité výukové standardy, potom tady máte hodnotící rubriku, dovednosti 21. století. Já třeba vnímám ten obsah, který tomu tady máte, velmi pozitivně, protože velmi často, když si to budete kupovat, tak si to koupíte, řekněme, z nějakého grantu a potřebujete nějaký obsah na vykázání těch takzvaných eurokeců. Tak tady to je úžasný obsah, který nemusíte tvořit a můžete si ho jednoduše skopírovat, mírně upravit a odevzdat, tak je potřeba. Tak a kdyby vám náhodou chyběly návody, já vám potom ty návody tady ukážu fyzicky, jenom si otočíme kameru, vypneme pozadí a budu vám ukazovat fyzicky tu stavebnici, tak tady máte i návod k sestavení, kde to je hezky tak, jak je to i v tom papírovém návodu. A potom tady máte notičky k jednotlivým slajdům té učitelské prezentace, takže tady se můžete podívat, ono se mi to zase přeložilo zpátky do angličtiny, tak já si to hodím zpátky do češtiny. Tady to jsou vlastně jednotlivé slajdy, které jsou už do vaší hodiny.
Jinak teda je to určené do 45 minutových hodin. Jo? Takže jedna ta lekce, pokud s ní začnete pracovat v tom daném ročníku, tak by to mělo být připravené tak, že to stihnete za těch 45 minut, včetně nějakého experimentování. A v těch prezentacích jsou na to nástroje, že pro vás, řekněme, se s tím pracuje příjemně. Tak, máte možnost tady si to třeba i vytisknout, kdybyste chtěli ty poznámky, vzít si to potom do třídy. Potom je tady tedy prezentace ve třídě a já možná na to potom kliknu a projedeme si to až v těch lekcích, kde pro vás mám připravené ty modely a aby jsme si mohli ukázat i vlastně fyzicky, jak ten model funguje a co se s ním všechno dá dělat a jakým způsobem vám to může nastartovat zájem těch žáků o výuku toho daného tématu. Tak, možná by jsem teďko už se přesunul, tedy jestli jsem, Moniko, nezapomněl jsem na něco, klidně mi to napiš, podle mě ty základy, řekněme, jsme si řekli a teď se můžeme podívat na ten na internetu velmi oblíbený unboxing. Takže já si tady vypnu asi sdílení, to teďko nebudeme potřebovat. Otočím si kameru. Že to uvidíme správně. A vypnu si ještě samozřejmě pozadí. Tak, teď mi řekněte, jestli vidíte stůl všichni. Vidíte stůl, ale pravděpodobně ho nevidíte úplně velký, nebo všichni možná ho nevidíte velký. Tak já dám tady pro jistotu přidat do hlavního výběru všem a teď, i kdyby náhodou někdo měl jiné rozložení než já, které chci, tak teď by se měl být přes celou obrazovku u vás. Je to tak, tento stůl? Super. Tak jo, tak pojďme se podívat na to, co je všechno obsahem LEGO Education Science. Slyšíme se dobře pořád, jo? Takže pokud vy si pořídíte krabici LEGO Education Science, tak dostanete takovouto krabici. Já takhle vlastně můžu ukazovat i na kameru. Je to klasická stokovatelná krabice, vlastně když si tady vezmu ještě jinou, tak je to promyšlené, když to dáte na sebe, a teď zpátky zavřu, když to dáte na sebe, podobně jako spajky, prostě můžete to nosit a nespadne to. A v té krabici, tady v té verzi 11+, tak tady už nemáme všechny dílky, protože některé ty dílky jsem použil na modely, které jsem si pro vás připravil, ale já si to klidně tady trošku budu rozebírat a budu vám to ukazovat. Takže v té krabici máte, tady takhle budu ukazovat, vlastně jeden duální motor. To je motor, který se dá zase spárovat s různými ovladači, který za chvíli ukážu, a tady ten motor se může na každé straně točit jiným směrem. Potom je tady single motor, který já tady mám použitý do modelu, takže si to takhle rozeberu. Ten motor, který teda má jenom jednu pohyblivou část. Potom tady máme dálkové ovládání, můžete podívat. Jo, dálkové ovládání funguje zase takovýmto způsobem normálně manuálně. A potom tady máme senzor barev. To je vlastně, když se zapne, tak se to rozsvítí a na této straně, a takhle ještě můžu dát dál, nevím, jestli nám to zaostří dobře, tak na této straně vám to snímá barvy a na základě toho, jakou barvu to snímá, tak se to nějakým způsobem chová. Takže to jsou 4 elektrické díly, které k tomu máte. Ty díly se párují speciálními kartami. My tady teda v našich hroučou krabicích máme jenom 2 karty, ale běžně to dostáváte se 3 kartami. Jedna je fialová, potom máme oranžovou a další je růžová, kterou možná potom vytáhnu z té další krabice. A pomocí těchto karet se to jednoduše páruje. Já vám za moment ukážu, jak se to dělá. Je to vlastně jednoduché a proklikáme si společně ty prezentace, abyste viděli, jak s tím pracovat nebo jak se s tím běžně pracuje a vlastně projedeme si ty jednotlivé úkoly. V každé krabici samozřejmě nechybí tady ten, nevím přesně, jak se tomu říká, ale pokud vám nejdou 2 dílky dát od sebe, tak je to speciální takové vyprošťovátko. A v každé krabici tady těch 11+ je 424 dílků. Prodáváme na našem webu, já potom s vámi budu proklikávat i náš web a nasdílím vám to. Tak prodáváme i speciální školní sadu, kde je těchto krabic 6, abyste zaměstnali najednou 24 žáků. A je to vlastně výhodné, protože k tomu máte rovnou i náhradní dílky, to jsou ty nejčastěji chybějící dílky. A rovnou k tomu prodáváme i speciální rychlonabíječky, kterými to nabijete za chviličku. Jinak LEGO Education má opravdu hodně kvalitní baterky, máme s tím dobré zkušenosti, protože to používáme
i třeba několik dnů po sobě, kdy prostě s tím projedeme celou hodinu a ty dílky není potřeba většinou nabít. Jo. Pak je tedy otázkou, co s tím dělají děti na těch projektových dnech, to někdy jede hodně v kuse. Byť, Moniko, taky s tím máš možná zkušenosti. Tak, a pojďme se podívat. Kromě té krabice tedy, tak dostáváte návody. Ty návody vypadají takto. Je to tedy, a takhle můžu ukázat, tady C1, je to ten klasický, krásný, odolný Lego návod, tedy C3, tady C2. Je tam toho poměrně hodně a to je vlastně, to jsou papíry, se kterými potom pracují žáci, protože část té činnosti se odehrává s tím, že vy všechny instruujete online ve třídě a část té činnosti se odehrává, že žáci pracují v týmech a jsou koordinovaní zase díky těmto návodům. Já vlastně rovnou tady můžu ukázat na začátku, tady máme zobrazené, jaké všechny modely tam jsou a máme tam rovnou stránky, ale zároveň v té prezentaci, kterou vy sdílíte ve třídě, tak přímo v té prezentaci máte stránku, kterou si mají v jaké knížce žáci otevřít, takže pokud umí přečíst aspoň 4 písmena, tak to většinou zvládnou, což teda někdy taky bývá oříšek, možná někteří z vás znáte. Tak, na začátku každé lekce, takhle ukážu, vidíme, zavostříme, máme to ostré. Na začátku každé lekce si 4 žáci ve skupině rozdělí panáčky, a je tady vlastně můžu ukázat, protože v každé krabici máme 4 takovéto panáčky. A tito panáčci určují, jaký žák má co na starosti. Pokud se tedy neporvou o to, kdo chce jakou barvu, tak potom většinou už mají návodem jasně rozdělené, co mají dělat. A já to potom vlastně můžu ukázat, když půjdeme dál. Jo, ještě jednou to ukážu, nějaká jiná lekce. Tak tedy každý z těch barevných panáčků sestaví jinou část a potom následně to mají za úkol sestavit dohromady. Takže takovýmhle způsobem je promyšlená spolupráce. Potom já, kdybych tam šel dál, kdybych šel možná do té C3, tam jsou trošku složitější návody. Tady to mimochodem je něco, co máme vlastně sestavené, tady mám to pro vás připravené. A jo, tak tam už vidíte, že těch stránek je tam víc a ty žáci na začátku opravdu jako neví, co sestavujou a potom se sladí a sestaví společně z toho ty části, tak aby z toho měli funkční celek. Takže to jsou návody. A přemýšlím, jestli jsem nezapomněl na něco, co je... Asi ne. Tak a teď vám zkusím nakombinovat to, že budu sdílet tu prezentaci a zároveň si tady budeme něco ukazovat. Tak jsem zvědavý, jestli nám to bude fungovat. Takže já si tady otevřu ty lekce. Science Lessons. Tady si zaškrtnu teda ročníky 6 až 8. Půjdu dál. A někde jsem viděl pštrosí tanec. Pokud jste nás viděli tady někdy na roadshow, tak možná to pro vás bude nuda, ale my s tím máme super zkušenosti, protože je to prostě celkově vtipné, hlavně pro dospělé. Když to ukazujete mladším ročníkům, tak se na konci možná můžete trošku seknout, protože se diskuze rozvede i jiným způsobem. Ale pokud jako dodržíte to, že to je pro ty starší ročníky 6. a 8. třída, tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. A další věc, míváme k tomu dotazy občas, jestli skutečně se to pro nás hodí, pro ty ročníky, pro které to je určené. Lego Education Science bylo testované asi na 5 z těch různých třídách po celém světě a je to opravdu jako cross různé kultury. Jo? Takže vždycky říkáme, podívejte se na tu lekci a pokud se vám to hodí v rámci vašeho školního vzdělávacího programu jakoby do té dané hodiny, pojďme to použít. Ale nemusí to být vždycky, že vám to úplně jako perfektně sedí. Jo? Tak, já si tady kliknu na češtinu, tedy přeložíme si to a teď už vám tady pustím prezentaci ve třídě. Vidíte, jo? Teďko přes celý ještě všichni teda vidíme asi anglicky, tak já si to ještě jednou přeložím. A teď mi řekněte schválně, já jsem totiž dal výběr mé kamery a zároveň vám sdílím. To znamená, všichni vidí moji kameru a zároveň vidí to, co sdílím. Je to a ta moje kamera pro vás je menší, je to tak? Je taková malinká, no, tak já prostě to vždycky budu zvedat a budu to k vám přibližovat. Jo, tady, ano.
Mají bateriové boxy indikaci stavu nabití? Tady máme nějaké dotazy. Já možná k těm dotazům se potom vrátím zpátky, já si jako odjedu svoje a myslím si, že minimálně 15 minut na konci si tady ještě necháme na diskuzi. A možná by nebylo od věci potom si možná i zapnout mikrofon, jestli by jsem někoho poprosil, kdo mě tady s tím pomáhá. Ale jo, teď pojďme si to projet a potom ty dotazy si proklikáme. Takže LEGO Education Science je určené k tomu, že budete pracovat jednak skupinově a že budete pracovat projektově. Pokud máte připraveno velké množství látky a potřebujete, aby děti celou hodinu seděly a něco si psali, tak do takové hodiny se to za mě úplně nehodí. Pak je ale taky otázkou vždycky, a to je taková řečnická otázka z mého pohledu, skutečně toho děti potřebují. Protože z mého pohledu je primárně potřeba je zaujmout a potom vás teprve začnou poslouchat. Takže na začátku každé té prezentace všimněte si, že tady nahoře vidím takové šedé čáry a ty čáry mě určují, kolik slajdů já v té prezentaci mám. A zároveň mě dopředu indikují, kolik pravděpodobně ten daný slide zabere času. Potom, jak bylo v tom videu krátce zobrazeno, tak tady mám pro každý slide časovač. Ten časovač je nějak předefinovaný, já si ho můžu tady samozřejmě upravit. Jak má krásný zvuk zvonečku, když vám dokončí ten čas. A potom tady se dostáváme k těm hodně vtipným překladům, protože železářské zboží je návod na to, jak spárovat ty elektrické části. Já vám to tady potom ukážu naživo. A potom se tady můžeme kliknout na model, což je vlastně výsledek, který my se budeme snažit dostat. Budeme se snažit sestavit společně s žáky a potom ještě full screen možnost. Tak, na začátku ta práce je taková, že si tedy rozdělíte děti do skupin a dáte jim nějaký ten úvod, to znamená dokážu použít model k vysvětlení třeba chování zvířat při námluvách, při rozmnožování. Tak a rovnou na další slide. A tady je otázka, jak může pštros přilákat partnera. Tady ani nemáme definovaný žádný čas, je to spíš takový úvod, je to na každém z vás, jestli byste rovnou nechali třeba na 3 minuty dětem nějakou rychlou samostatnou práci, aby zkusili něco najít na internetu pomocí třeba mobilních zařízení, které jim dáte do skupiny, aby něco zjistili a v návaznosti na to pokračovali potom tou stavbou. Tak, samec pštrosa se snaží, zase máme takové ty srandovní překlady, přitahovat novou partnerku. Co může udělat, aby upoutal pozornost? Mimochodem, já nevím, jestli je tady nějaký biolog nebo někdo, kdo tohle učí, ale mě samotného překvapilo, teda z toho, co jsem se dočetl, tak ve volné přírodě skutečně je menší množství samečků pštrosů než samic. Takže ty samečci se fakt jako musí snažit, aby uspěli u těch samiček. Není to jako u lidí. Takže pojďme dál. Já se překliknu tedy na 3. slide a na tom slajdu už vidíte, že máme graficky zobrazené, že by si žáci tedy měli rozdělit role, otevřít si stránku 108, ještě chviličku pročkáme, jo, v instrukcích C1, to je ta knížtička, co jsem tady ukazoval před chvílí, a mají za úkol stavět. U dospělých na to nechávám někdy 6 minut, u těch dětí na projektovém dni fakt jako těch 10, někdy i 12 minut na to dám. Zase záleží, prostě jo, děti jsou individuální a společně sestavují ten model. Tady pro účely našeho webináře to není potřeba, takže já se překliknu už rovnou dál. A tady teda máme, co jsme vytvořili. Vytvořili jsme pštrosa a teď, a možná na chviličku zruším sdílení, aby jsem byl přes celou obrazovku. Je moje video přes celou obrazovku? Super. Tak já si tady můžu teď takhle zvednout do vzduchu pštrosa, takže tak to vypadá pštros. Pokud ho úspěšně sestaví vaši žáci, má křídla jsou připevněná na duálním motoru, má hlavu, která se takhle kinklá. Nevím, jestli jste někdy viděli pštrosí tanec, ale to, co on dělá s jeho krkem, je neuvěřitelné. Nebojte se, ukážeme si to na konci ve videu, to vás neochudím, stejně jako to dělám se žáky. Takže máme takto sestaveného pštrosa, to je takový komplexnější model, který žáci většinou dělají delší dobu. No a potom vlastně k tomu potřebujete jenom senzor barev, dálkové ovládání a takovou barevnou tyčinku. Jak jsem říkal na začátku, ten senzor barev na každou barvu reaguje trochu jinak. Takže my si teď to vyzkoušíme celé spárovat a uvidíme, jestli nám to bude fungovat. Tak, já si vezmu 2 karty. A teď vlastně to, co jste viděli v tom návodu, jediné, co je potřeba udělat, je
kliknout na tlačítka, která máte na elektrických částech. Taky. A i tady. A teď mám v tom návodu spárujte barevný senzor a single motor. Takže tady máme barevný senzor. A před ten barevný senzor jednoduše, já jenom připojím tu kartičku, dělá to píp a jakmile mě vlastně to z oranžový, tak už to vnímá ten oranžový signál. No a potom vezmu toho pštrosa. Tak, spáruju to s tím s hlavou toho pštrosa a s vámi otestujeme, jestli už nám to bude fungovat. Jo? Teďko, já nevím, aby nám to jako zavostřilo ideálně, ale pokud barevný senzor, vidíte, jo, barevný senzor přiložím k té tyčince, tak nám štros takhle krásně tančí. A je to vlastně jeden z předprogramovaných pohybů, který může dělat tento barevný senzor. Na každou barvu to reaguje trošku jinak, většinou je to hodně vtipné, když se s tím pracuje poprvé. Lidi se z toho tak jako děsí, i dospělí. Tak, a pokud teda chci spárovat to tělo, tak zase musím použít jinou barvu, třeba fialovou. A tělo pštrosa si takto spáruju s dálkovým ovládáním. No a teď už můžu, takhle ukážu, vlastně každé to křídlo ovládat samostatně. Tak, když potom tady přiložím, já nevím, jestli takhle vidíte správně pštrosa, vidíme ho. Tak a teď už je to taková spolupráce žáků, kdy tedy pštros tančí křídly i hlavou. A já s vámi si vezmu nějaké jiné barvy, abyste viděli, jak to funguje. Když tam třeba vložím žlutou, tak nám to bude takhle dělat jednu otáčku celou. Když tam vložím zelenou, tak nám to bude dělat otáčky takhle po 90 stupních. Když tam vložím modrou, tak nám to dělá rychlé otáčky do kolečka. A červená zase bude reagovat, ta nás točí zase po 90 stupních na druhou stranu. Takže pro každou barvu je ten barevný senzor nastavený nějak jinak. Tak, takže to jsme si ukázali prakticky, jak to funguje. Jinak ještě možná jedna věc. Opravdu tady to Lego tím, že je určené do normálních hodin, tak to párování je vymyšlené co nejjednodušeji, aby se nemusela otevírat žádná aplikace. Prostě máte to klik a můžete pracovat. A kdyby náhodou jste chtěli spárovat třeba oba ty motory, jenom s tím barevným senzorem, tak teďko jsem vlastně tam přiložil oranžovou kartičku a mám to spárované s oběma. Takže já si takhle otočím tu hlavičku a teďko, když přiložím ten barevný senzor, teď nám chudák teda tady malinko mlátí hlavou vozem. Když to přiložím takhle, tak vlastně to bude ovládat oba ty motory. Tak, pojďme dál. Já vám spustím zpátky tu prezentaci. Tak, jsme zpátky v prezentaci a možná teďko můžu... Pustíme si zpátky pozadí. A mi řekněte, jestli ho uvidíte správně. Tady vidíme zpátky prezentaci a já se prokliknu dál. Teď by nastala samostatná práce těch žáků, kdy oni by měli za úkol tedy zjistit, jak se pštrosí samec snaží přilákat partnerku, proč je to pro pštrosí samce důležité a jak to vlastně ovlivňuje jeho schopnost reprodukce. A to je zase čas, kdy vy byste žákům například na 6 minut nastavili časovač a oni mají za úkol o tom co nejvíce zjistit a potom navzájem ve skupinách o tom něco říct ostatním. Vy jako pedagog vlastně doplňujete, upřesňujete a zejména teda u těch mladších ročníků, pokud je necháte takhle pracovat, tak já se setkávám s tím i, že je učíte vyhledávat smysluplné informace na internetu, protože často jim dáte něco vyhledat, oni skopírují první řádek, někam si to napíšou a berou to jako hotovou věc a vlastně jim vůbec nedojde často, že odpovídají na něco, na co jste se jich vůbec nezeptali. Takže i to je jedna z kompetencí, kterou je potřeba u těch dětí rozvíjet a já minimálně na těch projektových dnech na to často narážím. Tak. Dostáváme se k 6. části celé prezentace o pštrosovi a tady to začíná být zábavné většinou. Protože ve všech těch lekcích pod LEGO Education Science tak máme tuto část, kdy si žáci vyberou například v tomto případě nějaké jiné zvíře, které má zajímavý způsob, jak přilákat partnera. Mají za úkol si o něm něco zjistit, něco si o něm zapsat a hlavně mají za úkol vzít libovolné kostičky z té sady LEGO Education Science a zkusit to postavit a ukázat ostatním.
Z mojí zkušenosti je to fakt nejzábavnější část, protože to, co oni vymyslí, mě někdy hodně překvapí. A hlavně z mýho pohledu je důležitý, že tam mají možnost i té vlastní invence, že vlastně oni můžou přinést něco do té výuky. Jo. Že to není čistě jenom ten frontál, ale vlastně my se můžeme obohatit i od nich. Mě třeba samotného překvapilo, protože když už tedy mluvím o takovéhle lekci, tak jsem si o tom něco sám přečet a překvapilo mě, jak jako kritické podobné námluvní tance třeba v přírodě jsou, kdy samečky si opravdu, oni sledují úplně každý pohyb toho samečka a je to jako kritický motorický test. Ono pro nás to vypadá jako hezký tanec, ale oni si skutečně zajišťují takhle jako dobrý genofond svoje potomky. Jo, stejně jako třeba u toho pštrosa opravdu ta samečka sleduje každé pero na tom samečkovi a to, jak chodí a tak dále, a tak dále. Tak, my se tady tím zdržovat nebudeme, já půjdu dál a tady v té části, v tedy prezentaci číslo 7, slide číslo 7, tak tady mají žáci za úkol zase představit ty svoje modely, obohatit ty ostatní, říct, co zjistili a vy jako pedagog, pedagožka to doplňujete. Já to přeskočím dál a tady v tom 8. slajdu vždycky říkám, tak ten z mého pohledu je dobrý, zároveň je z mého pohledu i takový ilustrativní, protože to je prostor pro vás, abyste si vzali cokoliv ze svého školního vzdělávacího programu. Teď je otázkou, jestli toto budete používat třeba na hodinu nové látky, kdy to chcete rozkopnout, otevřít, vzbudit ten zájem, nebo jestli to použijete na hodinu opakování, kdy třeba té látky je méně, ale máte možnost tady vzít nějaké svoje učivo a například ho promítnout klidně v prezentaci přes to, co vidíte v té připravené prezentaci od LEGO Education Science. Máte pozornost dětí a můžou si třeba i něco psát a vy jim můžete něco říkat. Můžete doplňovat třeba k těm zvířatům, které si postavili, a nebo můžete říct něco úplně vlastního. Já třeba na těch projektových dnech tak často používám videa, přece jenom nejsem učitel biologie třeba, ale na internetu toho najdete hodně. Takže já možná si tady dám teďko chviličku přestat sdílet a dám si ještě jednou sdílet, ale dám si zahrnout zvuk. A schválně mi napište do komentáře, kdo by chtěl vidět tedy tančit skutečného pštrosa. Já. Ano. Monika. Tak jo, tak já se tady přepnu. Doufám, že nám to bude fungovat i se zvukem. Já možná ten zvuk malinko stlumím a zkusím to komentovat. Jo, samice pštrosa mimochodem má největší oko ze suchozemských živočichů, tak sleduje každý detail, třeba i to, jak má růžové nožičky, ten pštros. Ale předtím, než začne tancovat, prosím vás, tak musí splnit kritický test. A to je test, kdy samička začne samečka honit a nesmí ho dohonit. Je to test jeho výdrže. Když říkám, představte si to mezi lidmi, že jdete na první rande a dáte si fakt tak 10 km, a když to nedá, tak končí. Tak tady opravdu o něco jde. To je přírodní říš. V okamžiku, kdy samičce začíná docházet síla, tak sameček se opět snaží svým cupitáním. Ale na samičku to nezabírá. A teď už mu zbývá jenom jediný trik. Tak a to je ten tanec, který jsme si vlastně tady sestavili z lega. Teď to teda vypadá, že už dostává nějakou pozornost sameček. A samička vlastně potřese křídly a tím dá najevo, že má zájem o samačka. A ten k ní přichází typickou chůzí manžela, který se vrací z koupelny večer do ložnice.
Tak a zbytek si dokoukejte večer po 22. Večerní. Takže to je příklad toho, jakým způsobem třeba používám LEGO Education Science já na projektových dnech. Další příkladem, ještě máme chvíličku čas, je 17:09, tak já bych vám chtěl ukázat ještě jednu z těch lekcí. Mimochodem, možná bych to mohl proklikat ještě do konce, že jo? Kdy vlastně tady na konci ještě máme nějaké zhodnocení, kompletní závěr vždycky té lekce, tak jak bylo řečeno v tom videu na začátku, zase prostor pro vás, případně žáci můžou něco doplnit. A na konci tady máte jednoduchý grafický návod, jak složit zpátky ty kostičky do krabice. Oni ty kostičky nejsou úplně takhle sjednocené barevně, ale jednoduše se to rozhodne dětem díky tomu, že vlastně podobné odstíny se dávají do podobných fochů. Většinou jsou schopní to v pohodě zvládnout, pokud na to nemají chudáci jenom 2 minuty, protože jsme třeba přetáhli. Tak, já si kliknu tady na Shaking Signals. Zkusím si to zase přeložit do češtiny. To je výuková lekce Třesoucí se signály, kde se děti učí o zemětřesení a kde se učí, jakým způsobem se dá například měřit. Tak, kliknu si zase na prezentaci ve třídě, já teďko vás nebudu obtěžovat tím, že by jsem to proklikával zase úplně celé, ale dostanu se jenom k tomu modelu, který teda, když si sestavíme, tak vypadá takhle. Vy máte vlastně motor, který pohání takovouhle destičku a ta destička se třese. Opravdu se třese sem a tam, podobně jako při zemětřesení. A máte tady různé seismografy, které mají za úkol měřit zemětřesení a žáci mají za úkol testovat, jaký typ toho seismografu funguje vlastně na jaké zemětřesení, protože máte možnost si to pouštět například rychleji, pomaleji. A já si myslím, že bude nejlepší, když to ukážu tady prakticky. Tak, zase si to namířím na sebe, lépe řečeno na stůl. Vypnu si pozadí, teď bychom ho měli vidět. Vypnu si sdílení. Jsem zase, Moniko, všude? Největší? OK, super. Tak. Když si ještě vypneme toho pštrosa, toho už teďko potřebovat nebudem. A vezmu si tady... Já teda jsem si nesestavil pro vás všechny ty seismografie, tam je ještě takovéto kolečko, které vám jako začne jezdit. A funguje to vlastně tak, že... A to možná sundám celé, to má zůstat bokem. Zapnu si dálkové ovládání. Tak. Spojím to například fialovou barvou, ve své podstatě to je jedno. A musíme se malinko zoom, co vy na to? Byste to viděli trošku lépe? Je to větší? Ještě si to šoupnu trošku dál. Tak, takže já vlastně můžu, pokud použiju takhle jednu pacičku, tak mi to jde pomalu. Pokud použiju 2 pacičky, tak mi to jede rychleji. Můžu na obě strany. Jo, můžu třeba i takhle třást. Je tam velké množství kombinací, tomu Legu jako nic nevadí, je to na to postavené, je to na to připravené. No, a když se tedy třese země a dějou se věci, tak já si můžu vyzkoušet, jak funguje například toto. Tak tady je vidět, že malinko se to hýbe, už když máme takové slabé zemětřesení. Pokud se hýbe více, tak a dám si tam jiný seismograf. Ten se nehybe vůbec takhle a takhle se naopak zase hýbe hodně. Tak, žáci mají za úkol vlastně toto otestovat, napsat z toho nějaké vyhodnocení a zkusit následně, podobně jako předtím stavili třeba jiné zvíře, tak zkusit následně vymyslet třeba seismograf, který bude měřit ještě lépe, nebo který bude měřit komplexněji. Tak já už se vrátím zase zpět. Beru si tady to, co je potřeba. Tak. Takže to jsou shaking signals, kdy tedy žáci, když to s váma, já to s váma neproklikám, když vám to nezdílím, že? Takže... Tak, teď už to vidíme všichni.
Jo, takže vysvětlete, jak každé zařízení detekuje zemětřesení. Jak dobře tato zařízení funguje, jako jsou výhody, nevýhody jednotlivých zařízení. Tak to je například taková ta typická otázka. Žáci mají za úkol na to odpovídat a potom mají tedy za úkol postavit nějaké lepší zařízení, předělat to, zase inovovat a v návaznosti na to zase udělat nějaké závěry. Potom máte možnost žákům například přednášet i o tsunami, máte možnost jim říct, jakým způsobem je třeba měřené tsunami. Mě samotnou překvapilo vlastně, že to jsou docela malé bojky na moři, ale ty bojky jsou spojené s něčím, co je na dně oceánu a měří se primárně tlak, protože pokud jde tsunami po oceánu, tak tsunami je vysoká třeba jenom pár desítek centimetrů, pokud není blízko u břehu, ale dramaticky se vlastně ve velké části té vodní plochy mění tlak. Tak na základě toho existují podobná zařízení. A třeba žákům pouštím, to je docela nové video a je to jedno z prvních videí, kdy bylo natočené prasknutí vlastně zemské kůry. Tak jim pouštím tady to video, kdy oni opravdu fyzicky jsou schopní vidět, co se stane ze zemí, když praskne v návaznosti na zemětřesení. Váně si to pustíme. Já nevím, jestli možná někteří jste tady to video viděli. Začne se to třást a doufám, že je to u vás vidět dobře. A potom vlastně celá zadní část, vidíte, celá zadní část té země se úplně šoupne. Tady nahoře takhle popadá ještě něco. A když to třeba pouštím dětem, tak to chtějí vidět 5x, 6x za sebou a pořád tam něco nového hledají. Si můžete všimnout, jak o několik metrů vlastně se za plotem posune zem. Jo. Úžasná věc, když chcete získat jejich pozornost a zároveň, když předtím ještě si postaví, že jo, zařízení, která jsou schopná toto měřit a pochopí, proč je potřeba to měřit. Tak, takže to bylo druhý, co jsem vám chtěl ukázat. A teďko se pojďme ještě podívat na to, co jsme schopni pro vás nabídnout, kromě tedy LEGO Education Science. Když si kliknu na našem webu, doufám, že to všichni vidí, je to vidět dobře, tak máme to tady rozdělené pro mateřské školy, pro první stupeň a druhý stupeň. Už tady si všimněte, že v tom LEGO Education máme tedy ty přírodní vědy, kdy si můžeme kliknout, jo, jenom abyste byli schopni to najít, kdybyste to chtěli hledat na našem webu. Máme tady samozřejmě náhradní dílky, elektrické dílky, a potom je tady přímo ta stavebnice, jinak toto je cena té stavebnice 11+, ty stavebnice, kde je méně dílků, méně elektrických částí, tak ty jsou levnější pro ty mladší ročníky. A potom je tady ta výhodný set pro celou třídu, kde je to včetně těch nabíječek a včetně náhradních dílků. Tak, potom tady máme školní vybavení a cíleně ukazuju právě na webu, že pokud byste chtěli najít třeba naše projektové dny, my totiž jezdíme do školy z LEGO Education Science, nehledě na to, že ho nemáte koupené, tak my si prostě sebereme, já koukám, že teďko, vidíte vlastně pozadí za mnou nebo ne? Nevidíte, teďko vidíte pozadí až, že jo? No. No, to není podstatné. Tak, je prostě, víme, že pro naše zákazníky je důležité, aby vlastně viděli, jak to funguje v praxi, takže my máme speciální sady LEGO Education, můžeme s nimi přijet do vaší školy a udělat celé projektové dopoledne. A pokud by vás toto zajímalo, tak tady pod odrážkou projektové dny máme přímo poptávka projektového dne LEGO Education Science. Není tady cena, protože pro každý kraj to máme jinak daleko, takže to máme individuálně a samozřejmě potom potřeba poptat naše obchodníky. Případně pošlete dotaz přímo tady na webu a nějaký člověk se vás ujme a my k vám můžeme potom přijet, zrealizovat ten projektový den. A garantujeme vám, že děti to bude jednoznačně bavit. Já to většinou dělám tak, že první část toho projektového dopoledne děláme nějaké 2 lekce, které pro ně vyberu v návaznosti třeba na konzultaci se školou a potom jim nechám třeba hodinku pro sebe a v podstatě vždycky to dopadne tak, že děti si vytvoří nějaké roboty a potom s nimi dělají souboje. Je to v podstatě taková jako motivace možná i pro vás, kdyby se chtěli přihlásit třeba na nějakou jako LEGO League soutěž, kde se třeba bojuje, tak tam určitě by je to bavilo. Tak, než to ukončíme, máme 17:19, tak je potřeba si ukázat ještě jednu věc, protože teď už teda budu znít jako
jako Horstwooks, ale to ještě není všechno, protože míváme dotazy na LEGO Education Science. Jestli tedy to, co je připraveno, to znamená třeba 40 lekcí pro každou věkovou kategorii, 120 lekcí celkem a ty dílky, které k tomu jsou, jestli to je jako všechno, jestli to náhodou jako není málo, tak pro ty z vás máme informaci, že i LEGO Education si můžete kódovat. Jo? Je to kód legoeducation.com a vlastně na tom webu je možné, já vám to neukážu naživo teďko, protože ten můj prohlížeč, můj počítač si s tím nekamarádí. Jo? Každopádně, kdybyste chtěli, kdybyste například, kdybyste byli u vás na projektovém dni, tak není problém, aby jsem vám to ukázal, jak si můžete jednoduše naprogramovat vlastně v tomto prostředí, což je víceméně Scratch. Jo, pokud jste zvyklí s ním pracovat, tak je to samé. A tak si můžete nakódovat i LEGO Education Science a tím pádem vlastně nejste ani omezený na ty přípravy, které máte přidané k tomu LEGO už od výrobce, ale můžete kombinovat práci s LEGO Education Science jak v informatice, kde si třeba něco můžete nakódovat a cross jiné předměty, kde to naopak budete využívat, kde to kódování probíhat nebude. Takže z mého pohledu je to úžasná věc, protože to může zaměstnat úplně celou vaši školu. Tak, máme 17:20 a já bych se teďko chtěl věnovat asi vašim otázkám chatu. A tady máme 17:18 otázku na přibližnou cenu. Ono to je na tom webu vidět. Se tam ještě podívám. Ta pro 11 plus je to 14 799 korun na našem webu, ale vždycky doporučujeme, obraťte se na naše obchodníky, buď to je Hynek Zachář, a nebo to je Martin Juzífek, a to jsou pánové, kteří jsou schopni to pro vás vymyslet, jsou schopni vám třeba poradit, jakým způsobem to financovat, a kdybyste třeba toho nakoupili více, tak řekněme, pro vás udělají nějakou speciální nabídku. Jo, samozřejmě to můžete objednat. Ano, ano. Děkuju, Moniko. Kromě projektu dnů máme i školení pro všechny produkty, včetně Science. Což tady nezaznělo, já jsem se věnoval víc tomu Science, ale samozřejmě děláme školení i pro pedagogy. Jo? Takže kdybyste chtěli, tak to můžeme přijet ukázat vám jako pedagogům. A samozřejmostí je, že pokud si to pořídíte a chcete se naučit s tím dobře pracovat, tak stejný důvod pro nás k vám přijet a naučit vás to fyzicky ve škole. Tak, nevím, jestli tady někdo teďko hledal ty dotazy. Skvělé zvuky, obraz tady vidím. Ano, ano, ano. Cenu, když s legem přijedete. Já vám to neřeknu, protože opravdu záleží, odkud jste. Jo. A dělá nás to více a máme to různě rozdělané, takže doporučím, obraťte se, vlastně můžete se klidně proklikat na našem webu, pošlete tu poptávku a bude se vám jmenovat ten správný člověk a ten vám napíše tu cenu. Záruka je, tyjo, to jste mě nachytala. To jste mě nachytala, jestli na LEGO Education Science je záruka 2 roky. Nevím, jestli Monika mě neřekne. Jo, vidím to tady. Ano, záruka 24 měsíců. Děkuju, Lenko. Jo, tady Monika něco komentovala. Jo, tady. Mají bateriové boxy indikaci stavu nabití? Bateriové boxy teďko řešíme. Já nevím, co teďko řešíme. Bateriové boxy, ty elektrické části jako takové, tak mají samozřejmě indikaci nabití, takže jakmile začnou blikat zeleně, tak jsou nabitý. A pokud je necháte nabíjet delší dobu, i když už jsou nabitý, tak se přestanou nabíjet. Jo, tak vám prostě zhasnou a není to tak, že by se to nabíjelo pořád do kolečka. A tím myslím, že je řečeno všechno. Tak jo. Tak já přemýšlím, chce třeba někdo tady pomoct s tou registrací? Kdybyste se chtěli třeba registrovat na ten portál LEGO Education Science?
Nikdo neříká nic. Nelze vybrat Česko jako země. Nejde, no. Bohužel nejde. Takže si vyberte asi něco anglicky mluvícího. Potom si to přeložte v prolížeči, ale ten překlad bude. Na tom se pracuje aktuálně. Tak zbývá nám posledních 5 minut. Já pro vás, přátelé, asi nic dalšího připraveného nemám. Ale řečeno, mohl bych si tady pustit kameru a budu si tady hrát a můžete na mě koukat, jak si stavím z lega. Takže pokud nemáte další dotazy, tak já vám všem moc děkuji za účast, že jste se přihlásili v takhle pozdních odpoledních hodinách před vánočním čase. Určitě se nám ozvěte, pokud máte zájem tedy o projektový den, případně o školení pedagogů. Rádi k vám přijedeme a vyzkoušíme si to s vámi v praxi na vašich dětech. A pokud už nic dalšího nemáte, tak nashledanou. Tedy pan Holubička ano, klidně se ptejte ještě. To je možná Monika kroutí hlavou, že já o tom zatím nevím taky. Jako v minulosti nás Lego překvapilo, že když jako zjistilo, že po něčem je poptávka, tak prostě přišli s novým produktem, ale zatím my o něčem nevíme. Monika, tam vypadá, že něco vášnivě píšeš. Nevím, no, tady řeším, jo, reaguji na pana Holubičku. To spíš bych řekl, Moniko, že je dotaz na tebe, jestli já vlastně bych tě mohl možná... Hele, já ti můžu povolit mikrofon. A pane Holubičko, tak Super. Ahoj. Ahoj. Slyšíme se. Já můžu povolit mikrofony vám, pane Holubičko, jestli chcete klidně o tom konzultovat, protože takhle, Monika je v tom déle, jo, takže já vlastně nejsem schopný úplně tohle soudit.
Za tu dobu, co jsem v tom já, tak ano. Ano, určitě poslední roky, to znamená nějakých 5-6 let, je to spíše po ty střední školy. A u toho Mindstormu, protože to bylo fakt jako pro základní školu, to bylo nesmírně složité. My na naší škole máme i ty Mindstormy na základní a ta práce s tím nebyla vůbec jednoduchá. Málo kdo se do toho pouštěl a nebylo to vlastně úplně dobře přijaté. Naopak ty spajky, to je úplně super na základní školu. A asi bych s vaším výrokem docela souhlasila. Ono potom něco jako Mindstorm teďka vyrábí vlastně ČVUT podobně, takže to má jako stejné dílky a možnosti, ale nevím zatím přímo od Lega, že by něco bylo takhle jako na vysoké školy a na střední školy až nahoru. Jsou zase jiné stavebnice, třeba my máme ty, jak se jmenuje ten technik, Fischer Technik, nebo Fischer? Ano, Fischer Technik, Němci. Fischer Technik, no, máme to si myslím, že je spíš na střední školu a dál, ale čistě Lego je ten druhý stupeň až střední škola, jakoby začátek té střední školy za mě. A možná můžu nasdílet ten Fischer Technik. Ten Fischer Technik je opravdu, je teda už jako od základních škol a má třeba krásnou sadu na výuku elektrických obvodů, kterou si můžete koupit i ve třídní sadě. Máte vlastně 15 stavebnic, jedna je pro pedagoga, máte to do dvojic těch žáků. Ale vy se vlastně ptáte na programování, takže a takhle otázkou. Jste ajťák nebo jste i fyzikář? Často to bývá propojené. A ten Fischer Technik je jedinečný v tom, že se používá i hlavně fyzikář, no vidíte. Ten se používá na vysokých školách a dělají se v tom skutečné simulační modely. Jo? Takže například Fischer Technik v něm si nechávají sestavit miniaturu své výrobní linky třeba firmy některé. Že potom přijdete do showroomu té firmy a tam vlastně funguje malá zmenšenina. Jo? Takže a je to jako fakt hodně pokročilý model. Nebo i solární baterie jsou tam, jako to je taky pěkný, se mi to líbilo. Nebo jsem nějaká vodní něco, taky spojené s tou elektřinou, jako to se mi líbilo hodně pro ty střední školy. No vidíte, používáte, no tak vám tady nic nového neukazuju. No. Tak jo, tak jestli máme teda 17:32, tak jestli nikdo nic dalšího nemá, tak ještě těm, co tady zůstali, to možná jsou ty tiché duše, že jo, kteří tam ani nebyli, co? Jo, mezi tím se odskočili pověsit prádlo a... Tak jo, tak za mě hezký webinář. Díky. První tradiční, příště to bude ještě Jo. malinko vychytanější. Klidně můžeme dělat podobný na to, zase na jinou lekci, že jo? Nebo na jinou sadu, jo? Že toto je 11+, tak klidně Ano. si myslím, že bychom mohli třeba 8+. Taky a já teda mám chuť se potom věnovat víc tomu kodování, že bychom udělali webinář třeba jenom na kódování Lego Jo. Education Science. Jo. To Že určitě, no. To Tam jako jsem se- no. Nám o tom říkali, jako ukazovali na tom školení pro školitele, ale nějak podrobně jsme se tomu nevěnovali, jenom takhle přesně, jak ty nám to řekli, že to je možné, ale že to vlastně není primární účel. Jo? Primární účel je opravdu jako ty vědecké předměty a ty lekce. Ne programování, na to je ten spike jako myšlený. Jasně, no, tak nechtějí si to krást, že úplně. Ano. Ale že to jde přesně pro takový ty jako hračičky, že si tam prostě můžeš naprogramovat na ty barvičky něco i jiného, když si něco vymyslíš. To jako určitě je zajímavé. Tak jo, tak ještě se koukám, tady s náma někdo loučí, takže děkujeme moc za účast a budeme se těšit zase někdy příště. Jo, tak hezký večer. Hezký večer. Ahoj.